už mám, myslím si, že třetí rok, se drží docela slušně. Ne, strašně nám zapadá slunce, já si rozsvítím. Banány dva, nahoře mám špenát a polívkový chystám. Připravit si nějaký další, takže to odložím bokem. Dneska jsem šla z práce trošičku dřív, nejdřív nakrmit kočičky, takže jdeme na to. Čtvrté patro bez výtahu. Tady zase posouval boty a tak. No tak pojď, já jdu dovnitř, jo, Karlíku. Čup. No prosím tě, jsi rád, že jsem přišla. Ahoj. Tak. Karlíku, pojď, já zavřu dveře, pojď. Jdeme dovnitř, pojď. Kočičky jsou nakrmený a já jdu do vaňkovky se trošičku pocourat a šla jsem přes starou vlněnu. Oni to tady přestavěli, docela dlouho to trvalo, ale teď už to tady vypadá fakt zajímavě. Proměňuje se to ve velmi hezké, příjemné místo. Ještě to teda není úplně všechno hotové, ale překvapilo mě to. Líbí se mi to, opravdu se mi to líbí. Tak a já teďka jdu do vaňkovky a uvidím, co si koupím. Tak už z města frčím domů. Jsem uchozená, ale spokojená. Utratila jsem hafo peněz, dala jsem si kafe, mám nohy nahoře a doma možná i něco udělám. Ale to si ještě moc dobře rozmyslím. Jako dívejte, jak mi zase krásně kvete kaktus. Tenhle ten je opravdu spolehlivý a kvete i mě. A já nejsem žádný kaktusář. Je nádherný a mám z něho moc velikou radost. Tyhle ty kaktusky se taky docela drží. Budu je muset oprášit. Tenhle ten chudáček, ten se mi trošku zbořil. A dokonce i tyto kaktusy z IKEA, které už mám, myslím si, že třetí rok, se drží docela slušně. Tak a chci vám ukázat, co jsem je. Já jsem zbytečně vytáhla i ten vnitřek té krabičky. Ono se mi to trošičku rozpadlo.
V Douglasu je, strašně nám zapadá slunce, já si rozsvítím. Já jsem si trošičku přisvítila a ještě jsem zvedla žaluzie. Chtěla jsem vám ukázat, co jsem si koupila v Douglasu. Koupila jsem si od Armaniho My Way. Moc se mi ta vůně líbí a já vám přečtu, jak ji charakterizují. Mě paní prodavačka ji doporučila jako vůni, která je květinová, ale ona je taková květinovo-dřevitá. Je tam pomerančový květ, tuberóza, jasmín, bílé pyžmo, madagaskarská vanilka a virginský cedr. A je to popsané jako květinově dřevitá vůně. Já jsem si tam vyzkoušela asi 4 vzorečky. Já si nejraději vzorečky zkouším rovnou na kůži, protože si nejlépe dokážu představit, jak to na mě bude vonět. Bohužel patřím do skupiny žen, kterým některé vůně se nesmírně líbí na někom druhým, ale jakmile je mám sama na sobě, tak prostě je nemůžu nosit, nedělá mi to dobře. Potom jsem samozřejmě nemohla nezabrousit do DMka. Koupila jsem si tam od Essence tento lak, hlavně, že mám v takové výborné kondici, samozřejmě myšleno ironicky nehty, ale tenhle lak se mi moc líbil, je oranžový a je třpitivý. Takže já už se strašně dlouho těším na to, že si nalakuju nehty tím zeleným lakem, který jsem si koupila, no a na tenhle se těším teda taky. Potom jsem si koupila tuhle jednoduchou rtěnku, rtěnko balzámek od Catrice, je to 0,30 Sweet Cherry. A je to takový zabarvený balzámek, ale moc se mi líbil. Je to na takové to rychlé přetření, vidíte? Rychlé přetření rtů. Na rtech to vypadá velice přirozeně. Potom jsem si náhodou všimla, že mají ve stojanu tato pomerančová dřívka. Já se snažím je koupit už aspoň rok, teď jsem na ně natrefila, tak jsem si hned koupila 3 balíky. No a potom jsem si přihodila jenom tuhle pleťovou masku od Nivea. To je všechno. To by stačilo, že jo? Dneska plánuju natočit nepečený jablečný dezert. Já už si to tady tak pomaličku chystám. No a zavzpomínám na dobu, kdy jsme byli v Zoo Dvůr Králové a udělám si kafičko do toho kelímku vzpomínkového. Kytička si tady pěkně odpočívá, já ji za chvilečku budu muset vyhnat, abych si sama mohla odpočívat, viď, no. Na jednu stranu je miloučka, z druhé strany je to pěkná počívka, jako spousta jiných koček. No a až se uvelebím v křesle, pračka zatím bude prát prádlo, tak si pustím 4. řadu Stranger Things. Tak políčku máme ráno. Pěkně se rozleď do světa. Hezkou neděli popřej, Poliku. Tak co, Poličku, podaří se mi tě nalákat do vany? Já se s Políkem čas od čas sprchuju, on to má moc rád, ale ne každý den má na ní náladu. Takže uvidím, jak na ní zareaguje dneska. Políček se naučil přepínat jazyky na našem vysavači, takže teď momentálně nám mluví francouzsky. Minulý týden mluvila španělsky, teď zas mluví francouzsky. Tak Poli, pojď, ať jsi v kondici, zkusíme se spolu osprchovat. Ano? Půjde to? Půjde to? Půjdu aspoň já, musím si umýt vlasy. Co se týče mytí vlasů, tak pořád ještě používám tento šampon od La Roche-Posay. Vidíte, že už mám docela dost spotřebováno. A začala jsem také používat tenhle Pantene. Ten už jsem vám ukazovala v nákupech a co se týče drogerkové kosmetiky, není to vůbec špatné. Teď přemýšlím, jestli si tento sprchový gel nemám odložit na dovolenou. Protože nevím, jestli mám dostatek miniatur, budu si to muset všechno probrat. Máme naplánovanou dovolenou na týden a potom 14 dní
tak podle toho se rozhodnu, které miniatury si schovám a jestli vůbec jich mám dost. Takže já se na to pak podívám, dám si to už bokem raději. Chystáme si snídani, já tady mám nachystané smoothie, dole mám mražené banány dva, nahoře mám špenát a Pólíkovi chystám misky, už jsou umyté. Já je ještě takhle utřu papírovou utěrkou, no a dám mu jeho dobroty. Má tu směs malých velkých semínek, nastříhala jsem mu tam i proso, to on má moc rád. Ještě mu tam dám nějaká semínka, má tam občas sušený banánek, nějaký oříšek. Tadyhle buráček, šupnu mu ho tam. A z ovoce má rád hrozny, já mu je rozkrojím. A ještě mu přidám banánek a jablíčko. Tak, banánek. Tak a jablíčko i se semínkama. Snídaně se podává. A já si dám to smoothie. Tak, oba dva jsme po snídaní, Pólík i já, no a já se dám do louskání ořechu. Ty ořechy tu mám ještě z loňského roku a už mě to opravdu vadí, že se mi tady pořád povalují. No a protože louskání ořechu rozhodně není moje oblíbená činnost, tak to řeším tak, že si dám mísu s ořechama někde k ruce, nechám tam i louskáček, nachystám si misku. Tady už mám nějaké oříšky vylouskané. Já to musím mít přikryté kvůli ptáčkovi, to je jasný. No, to by pro tenhle moment stačilo. Možná ještě odpoledne něco vyloupu, ale to udělám podle nálady. No a já tento způsob toho členění si neoblíbené práce na menší dílky praktikuji často. Protože potom mě ten objem práce tak neděsí a nemám k tomu takový odpor. A často jsou to práce, které se prostě udělat musí. Tak a mám to hotovo a já jsem si to stopovala, trvalo to asi 8 minut i s odběhnutím. Takže to je opravdu snesitelný. No a já taky ještě dotočím tenhle jablečný nepečený dezert. A ten by měl být online v průběhu příštího týdne. Tak jsem si tady dala hromadu těch svých různých miniaturek, tak si to pokusím trošičku přebrat. Dívám se, že tu nemám žádný sprchový gel, jenom tento, takže pravděpodobně budu muset připravit si nějaký další, takže to odložím bokem. Potom tu mám peeling, on je na obličej, ale já ho na obličej používat nebudu, na ten raději používám chemický peeling, takže si ho nechám určitě na dovolenou na peeling třeba nohou nebo celého těla. Takže to dávám bokem. Potom tu mám vzoreček krému, který má SPF 50+. To si určitě nechám, protože to budu používat na obličej a hlavně na dekolt. Protože obličej mívám často chráněný make-upem a nejvíce trpí dekolt. Potom je tu maska, která se dává na vlasy před mytím, takže tu si vezmu na dovolenou, tam budu mít daleko více času. Potom tělové mléko, tělový krém, ten si vezmu na tu týdenní dovolenou, to bude určitě stačit. Vezmu si i tento olejček, vyzkouším ho, protože on obsahuje takové třpitky a možná, že by to mohlo být hezké na občasné natření nohou. Potom si určitě budu brát tento krém na nohy od This Works. Tohle to je maska s aha kyselinami, takže tu si určitě budu brát, takže peeling na tělo, maska na obličej, maska na vlasy, krém na nohy, SPF-ko. Potom vyzkouším
i na dovolené tento hydratační krém a dívala jsem se, že i tento je hydratační, vyzkouším. Aspoň na té dovolené mám více času a kdyby to dělalo nějaký problém s make-upem, tak bych se stihla ještě úplně v pohodě odlíčit. Takže vlastně kromě toho, že si budu muset nachystat ještě sprchový gel a nemám tady šampon, se dívám. Takže sprchový gel, šampon, ale jinak takové ty různé serepatičky na obličej mám určitě. Takže tohle to si odkládám 100%. A teď tu mám teda celou taštičku výrobku z Origins, ke kterým jsem se ještě vůbec nedostala a chtěla jsem to používat. Takže to předpokládám, že si asi vezmu na tu 14-denní dovolenou, ať to nepatlu všechno dohromady. Tenhle toner už jsem zkoušela, vidíte, že už jsem odpotřebovala a je výborný. Tohle to je taková vodička, je to spíše esence, už jsem to vyzkoušela a je teda výborná, takže tyhle dvě věci určitě budu brát. Tohle to je oční krém, ten si vezmu, potom si vyberu některou z těchto masek. Tohle to je čistič obličeje, takže ten si vezmu a potom je tu krém. Takže já vlastně už mám vybráno, vím, co si budu brát sebou na dovolenou, dám si to všechno bokem, pak si to nahážu do kosmetické taštičky, no a samozřejmě doplním další věci, protože tu rozhodně nemám dostatek sprchového gelu, nemám tu šampon, dost kondicionéru a určitě nějaké další věci. Přebírám to jak holoubci v popelce. U tohoto přebírání končí náš dnešní vlog. Doufám, že jste se zabavili, odpočinuli si, mějte se krásně a zase někdy příště. Ahoj!